časech, kdy se Dolores Umbridgeová snažila získat hrůzovládu nad školou, se objevila organizace zvaná Brumbálova armáda, která měla dopomoci studentům naučit se bránit, kdyby je někdo napadl. Jistě si na ní pamatujete. Vzpomenete si ale, kdo všechno do této skupiny patřil? Jak už jsem říkal, Brumbálova armáda vznikla, aby se studenti měli možnost naučit obranným kouzlům, jelikož profesorka Umbridgeová měla za cíl studentům zabránit se v těchto technikách zdokonalovat. Tvrdila, že se to stačí naučit jen bezpečně, tedy teoreticky. Proto byla následně v hostinci u prasečí hlavy zorganizována tajná schůzka potenciálních členů, kteří se shodli, že je Harry bude učit, a svoji účast stvrdili podpisem pergamenu se seznamem členů. Bohužel se o plánu dozvěděla přes zpátečníka Záviše i milá Dolores a rozhodla se ministerskými výnosy rozpustit a zakázat všechny sportovní kroužky a jiné akce, tak aby studenti museli získat povolení od bradavické vrchní vyšetřovatelky. To samozřejmě vedlo k utajení tohoto spolku a po Dobbyho radě začaly postupně docházet na setkání do 7. patra do komnaty nejvyšší potřeby. Tam se pod vedením Harryho snažili osvojit si základní, ale i složitější obraná zaklínadla. Postupem času se tak ze skupiny cvičících stala skutečná komunita, která setkání Brumbálovy armády považovala za jednu z nejlepších činností, které v hradu lze provádět. Já předpokládám, že si příběh jinak dobře pamatujete, a tak se můžeme pustit do vyjmenování jednotlivých členů. Rád bych ještě dodal na úvod k této Potterově hodince, že přeci jenom tohle video neslouží jako podrobný popis každého člena, jde spíše o seznam, který má posloužit k tomu, abyste si připomněli, kdo všechno se do tady této organizace zapojil, a pro ty, co se zatím podívali pouze na filmy, tady určitě bude pár nových jmen. Spousta členů by si totiž zasloužila svoje konkrétní samostatné video. Teď už se pojďme do nich pustit. Harry Potter, Hermiona Grangerová, Ron Weasley. Zakládající členové. S nápadem původně přišla Hermiona a po domluvě se nakonec rozhodli udělat schůzku u prasečí hlavy, kde se psali seznam studentů, členů Brumbálovy armády. Hermiona později vytvořila speciální očarované falešné galeony, které zobrazovaly datum a čas příští schůzky. Myslím, že tyto tři postavy si opravdu není třeba více popisovat, jednak je všichni znáte, a když už bych chtěl jejich příběh opravdu odvyprávět, zasloužil by si každý z nich vlastní video. Alice Spinettová, o 2 roky starší Harryho spoluhráčka z Fumfrpálu, kde hrála pozici střelce po celou dobu, než školu opustila. Do Brumbálovy armády se přidala ve svém posledním 7. ročníku. Nejčastěji jsme ji mohli zaznamenat právě díky kouzelnickému sportu, především u trestných střílení, které často zahrávala. Angelina Johnsonová. Další Harryho, vlastně i Ronova, spoluhráčka z nebelvírského mužstva a spolužečka a kamarádka Alice. V 5. ročníku se dokonce stala kapitánkou družstva koleje se lvem ve znaku. Dean Thomas. Jeho matka byla mudla, otec kouzelník, ale rodinu opustil, když byl Dean ještě malý. Nastoupil do Bradavic společně s Harrym a hned své kouzelnické spolužáky zaskočil fanděním fotbalovému West Hamu. To Ron ocenil pícháním do plakátu mužstva, aby se pokusil přimět hráče na něm k pohybu. Colin Creevy a Dennis Creevy. Bratři Creevyovi byli Harryho obdivovatelé, ovšem zároveň dobromyslní a odhodlaní studenti. Pocházeli z mudlovské rodiny, jejich otec byl mlékař. Dennis pak byl dokonce nejmladším členem Brumbálovy armády. Do školy nastoupil teprve rok předtím. Především Colin však dokázal Harryho obtěžovat natolik, že na něj byl místy mírně alergický. To především ale už ve 2. ročníku, kdy za ním neustále pobíhal s fotoaparátem. Fred a George Weasleyovi. Dvojčata pochopitelně nemohla v nelegální organizaci chybět. Jistě víte, že to byli jedni z nejznámějších studentů, především díky svým forkům a znalostem Bradavického hradu, k čemu jim dlouhou dobu pomáhal Pobertův plánek. V době fungování Brumbálovy armády byl už v 7. ročníku a patřičně rozvíjeli svůj plán na otevření obchodu s žertovnými předměty, což se jim o několik měsíců později podařilo. Právě tyto předměty dost výrazně využili v době, kdy se Bradavice rozhodli opustit. Celkově jejich stylový odlet z Bradavic naprosto nezapomenutelný. Ginny Weasleyová. Poslední člen Brumbálovy armády z rodiny Weasleyových a i nejmladší z nich. Ale nižší věk neznamená, že by zaostávala. Právě ona, Neville a Lenka doprovodili Harryho v jeho nepovedené misi na ministerstvo. Samozřejmě právě ona je jednou z postav, která by si zasloužila své samostatné video. Katie Bellová, další základní článek nebelvírského fanfrpálového mužstva. Nejpravděpodobněji si ale pamatujete z událostí 6. dílu, kdy právě ona dostala do rukou prokletý náhrdelník, kterým se Malfoy chtěl pokusit odstranit Brumbála. To jí poslalo na dlouhou dobu do nemocnice svatého Munga, což způsobilo, že zůstala v Bradavicích i rok navíc. Když se jí to stalo, byla v 7. ročníku, takže si pobyt protáhla a zažila i nepříjemnosti spojené s působením smrti jedu v Bradavickém hradu.
Levandule Brownová. Když se zapojovala do Brumbálovy armády, asi nečekala, že za necelý rok se bude pusinkovat s jedním ze zakládajících členů, Ronaldem Weasleym. No vlastně tohle měla tušit, ne? Jelikož ji velmi zajímalo jasnovidectví. V rámci hodin v komnatě nejvyšší potřeby největší problémy dělalo patronovo zaklínadlo, které se jí nikdy úplně nepovedlo. Vždy se místo zhmotnění objevil jen bílý obláček. Lee Jordan. Mnozí z vás si určitě jako první vybaví jeho komentování zápasů školního turnaje ve Fanfurpálu. Jinak je to ale spolužák a nejlepší přítel dvojčat Weasleyových. A tak je jasné, že se i on společně s nimi do této skupiny přidal. Já u něj rád připomenu to, že později provozoval společně s dvojčaty tajné radiové vysílání. Jeho název Potrova hodinka vám určitě něco říká. Že jo? Neville Longbottom. Student, který má panickou hrůzu z profesora Snape'a a kromě bylinkářství v ničem nevyniká, se zřejmě nezdá jako ideální člen skupiny, která cvičí obraná a jiná náročná zaklínadla. Právě Neville ale díky Brumbálově armádě získal potřebné sebevědomí a schopnosti. Možná, že ho posílila i událost v Azkabanu, kdy utekla mučitelka jeho rodičů Bellatrix Lestrangeová, protože právě on se na setkáních snažil velmi usilovně. Společně s Lenkou a Ginny byl hlavním rebelem v Bradavicích i při nadvládě pána zla nad školou a v podstatě on společně s nimi udržoval později při životu Brumbálovu armádu, když ji škola potřebovala. Parvati Patilová. Dvojčata Patilová se na rozdíl od většiny dvojčat nedostali do stejných kolejí. Její sestra je v Havraspáru a ještě ji tady zmíníme. Parvati si ale za svou sestru našla v koleji jinou spřízněnou duši, a to již zmiňovanou Levanduli Brownovou, se kterou měla stejnou vášeň pro jasnovidectví. Kromě toho, že jí Harry předával své zkušenosti na lekcích Brumbálovy armády, tak právě s ní si o rok dříve v uvozovkách vychutnal vánoční ples. Právě díky tomuto zážitku měli s Harrym trošku napjatý vztah. Seamus Finnegan. Přestože Seamus byl nejlepší kamarád Deana a s Harry měl dlouho dobré vztahy, právě v tomto ročníku to začalo skřípat. Díky Harryho tvrzení, že se pán zla vrátil, se Seamusem rozkmotřili. A tak se nezúčastnil ani náborové schůzky v Prasinkách. Ve výsledku se pak ale díky tomu stal jako jediný členem Brumbálovy armády, aniž by byl oficiálně zapsán na pergamenu členů. Po rozhovoru, který Harry udělal pro Inotaj, totiž změnil názor a při první schůzce po Vánocích se s ostatními učil vyčarovat patrona. Bohužel jeho první schůzka byla zároveň tou poslední, jelikož právě na této byla skupina odhalena. Anthony Goldstein. Pomalu se dostáváme k postavám, které z filmů pravděpodobně nepamatujete. Možná, že tam o nich dokonce žádná zmínka ani není, já si teda v případě Anthonyho teď žádnou nevybavuji. Dobradavic nastoupil ve stejném roce jako Harry. V pátém ročníku se stal prefektem své koleje a vzhledem k tomu, že ho Hermiona slyšela, jak nesouhlasí se stylem výuky Dolores Umbridgeové, byl pozván na schůzku a stal se členem armády. Cho Changová. Tuto pohlednou dívku asi netřeba představovat, vždyť Harry do ní byl zamilovaný až po uši. Jejich vztah byl ale trošičku komplikovaný, především proto, že předtím chodila se Cedricem, což jim zbližování dost komplikovalo. Nakonec se z nich ale přeci jen na jistou dobu pár opravdu stal, a to i díky schůzkám Brumbálovy armády. Cho rovněž přivedla další členku, o které bude řeč o pár vteřinek později. Můžu ale říct, že i ona napomohla tomu, aby vztah s Harrym nevydržel. Lenka Láskorádová. Na tuto postavu se asi nedá jednoduše zapomenout. Lenka Láskorádová byla pro většinu studentů naprosto divná a to je na svět kouzelníků co říct. Brumbálova armáda pro ní tak bylo první místo, kde měla opravdové kamarády. Dostala se tam vlastně v podstatě díky Ginny, která ji znala už dříve. Harry se s ní seznámil ve vlaku a sdílel s ní jednu velmi zajímavou vlastnost. Oba viděli testrály. To, že zrovna ona mu jejich existenci potvrdila, ho v tu dobu ale příliš neuklidnilo. Marieta Edgecombová. Čtenáři vědí, diváci filmu teď možná budou překvapeni. Právě tato kamarádka Cho Changové totiž byla osobou, která nakonec celou Brumbálovu armádu prozradila. Na schůzky vlastně začala chodit jen díky Cho, a tak během hodiny, kdy se ostatní snažili vyčarovat patrona, se vydala za profesorkou Umbridgeovou, aby jí vše prozradila. Než ale stačila vyslepičit všechny podrobnosti, po celém obličeji vyskákaly boláky ve tvaru nápisu Práskač. Právě proto členové podepisovali pergamen, aby bylo jasné, kdo je zradil. Ten byl totiž očarován. Hermiona zaklínadlo provedla tak dokonale, že tento nápis nezmizel ani rok po této neblahé události. Ovšem právě i tato situace nepříliš pomohla vztahu Cho a Harryho a víme všichni, jak to dopadlo. Michael Corner. V tomto roce Michael zažíval kromě vzrušení spojeným s BA i nějaké to vzrušení s Ginny, protože s ní v tu dobu chodil.
Toron nehodnotil zrovna jako kladnou situaci. Právě díky ní ale Michael a několik dalších studentů z Havraspáru do tajné organizace zamířilo. S Ginny se ale nakonec rozešel kvůli hádce po fanfrpálovém finále a začal chodit s Cho. To jim ale také nevydrželo. Padma Patilová. O jejím dvojčeti tu už řeč byla a i ona zažila nepříjemný večer na vánočním bále. Konkrétně s Ronem, který o ní během večera také nejevil žádný zájem. Ani ona se pak k němu nechovala příliš příjemně. V rámci Brumbálovy armády byly ale obě dvojčata nakonec dobrými studentkami a při působení zmatku v bradavicích, což mělo zkomplikovat život Umbridgeové, napomáhali značně. Upravovali ampliony, které pak místo skutečných zpráv Umbridgeovou zesměšňovali. No a to přitom právě Padma byla prefektkou. Terry Boot. O něm si toho mnoho nepovíme, stejně jako Michael a Anthony přišel na schůzku na Ginin poput. A právě on zmínil situaci, kdy Harry zabil baziliška nebyl vírovým mečem, který Terry viděl v Brumbálově pracovně. Co a proč tam dělal, ale nevíme. Kromě toho vyjádřil Hermioně obdiv díky zaklínadlům, které zvládala, a divil se, že se nedostala do Havraspáru. Ernest Macmillan. Harry na něj neměl nejlepší vzpomínky. Právě on totiž ve druhém ročníku prohlašoval, že Harry je z Miozelův dědic. Vztah se ale napravil potom, co Bazilišek zaútočil na Hermionu. Ernie si uvědomil, že Harry by jí nikdy neublížil, a tak se to mezi nimi celkem srovnalo. Podobná situace se ale opakovala o dva roky později. Tehdy Harry ho obviňoval z podvádění při výběru soutěžících v poháru tří kouzelníků. Další sporné situace ovšem Ernie už stál na Harryho straně. Tehdy s ním naprosto souhlasil a věřil, že Voldemort se vrátil. A i díky tomu se zapojil do Brumbálovy armády. Hana Chabotová. Já si její jméno vybavuji vyřčené hlasem Jiřího Lábuse. Víte proč? Byla úplně prvním studentem zařazeným v Harryho ročníku. O 4 roky později to dotáhla na prefektku koleje a taky do Brumbálovy armády, jelikož rovněž důvěřovala Harryho tvrzení o pánovi zla. Ale ještě něco k Hanách. Kromě toho, že se nervově zhroutila před zkouškami NKU, ji potkal o rok později horší osud. Její matku zavraždili smrtědi a Hanách tak školu na jistou dobu přerušila. Další věc, kterou o ní víme, je, že si po konci 7. dílu vzala Neville. Justin Finch Fletchley. Právě on měl být podle Ernieho Macmillana další obětí Harryho při událostech spojených s tajemnou komnatou. Justin totiž pochází z mudlovské rodiny. Jeho nakonec zkamenění skutečně potkalo, naštěstí za to ale opravdu nemohl Harry. Jinak by se asi o 3 roky později Justin nesetkal společně s Harrym v Brumbálově armádě. Susan Bonesová. Její rodina byla z velké části vyvražděna Lordem Voldemortem, takže je pochopitelné, že Susan nechtěla za žádnou cenu ponechat nic náhodě a stala se členkou BA. Právě díky své tetě, která pracovala na ministerstvu a účastnila se i Harryho procesu ohledně vyčarovaného patrona, věděla, že Harry toto náročné zaklínadlo zvládá a možná i to jí přesvědčilo, že se ke spolku přidat. Zachariáš Smith. Vždy si vzpomenu na 5. herní díl, kde je Zachariáš extrémně náročný na to, aby vůbec na schůzky dorazil. On celkově nebyl úplně tím, koho by si ve skupině představovali, jelikož ale zaslechl nějaké informace o spolku, musela Hermiona pozvat i jeho. Nebyl opravdu ideálním členem, ke všemu byl skeptický, neustále kritizoval veškeré Harryho metody a plány. Dokonce se posmíval Harrymu, který musel kvůli nitrobráně tvrdit, že má doučování z lektvarů. Možná je škoda, že zrovna on nebyl tím, kdo něco málo o Brumbálově armádě prozradil. Jinak by mu totiž obličej zkrášlo pár nádherných buláků. 2 roky po založení byli členové Brumbálovy armády svoláni, aby pomohli bránit školu. Stejně tak velká část členů, kteří ještě studovali, zůstali a pomáhali v bitvě o Bradavice. Chránit je před smrtědy, obry a dalšími stoupenci pána zla. U některých členů nevíme, zda se bitvy zúčastnili. O jedné osobě ale víme jistě, že se jí jako zřejmě jediná rozhodla vyloženě nezúčastnit. Zachariáš Smith byl ochoten srazit hned několik prvňáčků na zem, aby se co nejrychleji dostal pryč z hradu. Bohužel bylo téměř nemožné, aby skutečně nikdo ze členů nepřišel o život, a tak se mezi padlými v bitvě o Bradavice objevila tato jména. Fred Weasley, kterého zabil výbuch zdi uvnitř hradu. Levandule Brownová, tu zavraždil vlkodlak Fenrir Šedohřbet. A Colin Creevy, který byl tehdy ještě nezletilý. Přesto se ale rozhodl do hradu proklouznout a pomoci obráncům. O Brumbálově armádě by se pochopitelně dalo mluvit více. Já si ale myslím, že tento výčet členů vám prozradil jistě i nějaké další informace, které jste možná ani netušili, nebo jste si je prostě nepamatovali. Pokud ne, tak mě to mrzí, ale i tak doufám, že se vám tohle video líbilo. A pokud ano, tak by mě moc potěšilo, kdybyste tady dali like, odběr a případně můžete mrknout na jiná videa, ať už z Potterovy hodinky, magické sedmičky, nebo třeba nějakého let's play.